Jmenuji se Dagmar Navrátilová a jsem poslankyní parlamentu České republiky za věci veřejné. Současně jsem místopředsedkyní školského výboru v parlamentu. Osobně si myslím, že stát by měl podporovat alternativní metody ve výchově a vzdělávání dětí a studentů v naší republice. Každé dítě je totiž jiné a má jiné potřeby a rodiče by měli mít právo vybrat si způsob vzdělávání svých dětí. Alternativní metody mohou některým dětem vyhovovat a jiným ne. Škola ovšem by měla dodržet základní pravidlo a to, že výstup ze základního či středního vzdělávání bude odpovídat standardu v naší republice. To znamená, pokud dítě navštěvuje například Valdorfskou školu, budou zavedeny srovnávací zkoušky v 5. a 9. ročníku. Bylo by třeba stanovit taková pravidla, aby skutečně děti těmito srovnávacími zkouškami prošly. Řada psychologů podporuje alternativní metody ve výuce, protože zejména pro děti, které přicházejí z mateřské školy na základní školu, je to mnohdy problém se soustředěním, se zavedením celé řady povinností, na které dosud nebyly zvyklé. Jako jistý nedostatek v současné chvíli vidím tu skutečnost, že na vysokých školách není akreditován žádný obor pro alternativní metody vzdělávání žáků a studentů. To je jistá díra na trhu v rámci především pedagogických škol. A to si myslím, že je důležité napravit, protože učitelé musí projít klasickým vzděláním a teprve potom se školí na ty alternativní metody, čímž svým způsobem, nechci říci přímo ztrácí čas, ale mohli by se přímo připravovat na tento obor.